Hledej. Hledej. Kdybych měla prachy, tak bych to celý koupila. Co tam děláš? Kam jsi to vlezla? Myslím, že tady hned tak samé. Ty jo, to je bylo. Ten má očička. Tady je kaštan. Ty jo. Ale ona má jenom... Proč ho odehnal? Jdeme domů kaštan. Tu je kaštanů. Ty jo. Tu je kaštánku. Vezmeme si. Tady jsem strávila jednu z nejhezčí pár. Vidíš se, Zorinko, kolik kaštánků. Ty jo. To je nějaký zlej. Když se podíváš tady, tak to jako není ani ze ty Praze, víš? Já nevím, co to tomu těch hlavy vadilo. Rozumím, když se tam pásí ty koně, jako jo. Prostě nechápu. Máme to viděno, to by měl